Jo. Chyťte se, když tak sebe. Světla, brýle. Hasný světla. No to je chyba, Francis Mizra. Ať vidíte tu tmu. Já jsem říkal, že zkusím na paty vysvést a pak zase na třetí, ale uvidíme. Na paty to je delší, jde to asi 9 metrů asi. Slyšíte ten signál, počkej? Jde na třetí, takže taková kratší cesta. Kratší cesta. Já nevím, čeho se neboj. Hlava. Proč to děláš? Kdo já? Nebo kdo? No, uvidíme ještě. Pozor, hlava. Samozřejmě. Počkej, tu jsem dolů, jo? Běžte, jo, tam dál dolů. Chceme
Chlapi. Pojede pas, tady ten. Teďko vytočím korytka. Pozor. Hlava, nohy, pozor. Dobrý den, pane. Točím. Jo. Já na vás budu takovou chvilku svítit, aby video zabralo. Ale mi tam ani nejde. Zajdou tím dlouhý. Přijel temu někdo vexel. Thank you.
pozor, ruce na zemi, oni by se pod nohy. Ne, tady kousek. Pozor, hlava, Luci. Běž. Běž, Luci. Tady už heslo není. To není, to je vysoké, neboj. Tak kousek jenom, aby jsme tady vlezli trochu, ne? Ní do objektivu. Luci, pojď si kus uhlí udubnout. Tady. Stejně ten zpátky, stejně ten zpátky.
Jo, dobrý, dobrý, v pohodě. Zkuste si oloupnout kusek uhlí, miliony, které nikdo ještě nevytáhnu. A no, tak šáhni si, to je, kdo si šáhne akorát na takovou starou věc. Máro, kde jsi tam zalez? Máro, kde jsi tam zalez? Já zabezpečné místo. Já nebudu chodit na Kdyby se to náhodou rozjelo? Jdeš dál ode mě, dolů. Čím blíž budeš, tím nebudeš viditelná. Ale pro jistotu zapíče knihu. Musí to mít vedoucí hledá. Musíme dělat kontroly těch, toho je to zařízení, toho trafa, každý den a musí se zapsat jakoby kontrola, jo, že kolik bylo metanolu a jestli je všechno v pořádku. No. Otevře to světelné tráfo a nahodí to. To bude tady, ne? Tak to otevře někdo. Máte někdo klíč? Aha. No jestli to nefunguje, tak asi půjdeme, já nevím, no. Aha. Tak zkuste něco zmačknout. Ona nám nesvítí. Sedni si tam, na tu gumu. Sedněte si. Thank you.
Tak ještě tady někdo z elektrikářů, jak to pustí tu lopesku. Tak kdo tam je? Jo, no, Ne. To jezdím jedna na jedné trati. Přivoláme ju, ano. Oni jsou přivolají, nebo my ju počkem tou jednu. Jasejte! Pracuje, jak je tady. No do toho mi nesvítat. To je na videu, vole. To je pěnovka. Jde dolů, půjde na to.
kamera. Rádio nemračte. Hej, tři. Thank you.
Mařovců, Vrachů, Manků a to. Blíž k sobě, namačkajte se blíž k sobě. Čím blíž budete u sebe, tím budete mít poznávatější ksichty.